Takže já vás zdravím u nového videa a dnešní video je neskutečně speciální. Ono je dost možné, že mě to ještě kikne. Na 99% mě to několikrát kikne. Ale hej, hoši, ani nevím, kde začít. Hele, spustil se pro nás, pro celý svět v podstatě, nový globální server. Jak jistě víte, tak už nějakou chvíli se plánovalo dát Metin 2 na Steam. Jo, Metin 2 na Steam dneska přišel, ale ono víceméně k čemu by to bylo? OK, neodpovídá, pohoda, dobré, jsem tady. Hoši, hej, nevím ani pomalu, co k tomu říct, jo. Už vidíte, je tu strašně moc lidí. Hej, on je sedmička, dělo. Jako vážně. A to jsem na chátrojce, jo. By the way, jsem na chátrojce. Hej, nemůže být sedmička. Říkám, nemůže. Prostě, OK. Dobré. jsem z toho úplně v hypu. I když to teďka nedávám najevo, protože prostě nechci řvát. Ale jak jistě víte, přišel Metin 2 na Steam. A jo, prostě, co, jako k čemu by to bylo, kdyby nebyl nový server? Jak jistě víte, před pár minutama jsem nahrál jedno video, kde jsem ukazoval, že vlastně Němci mají svůj nový server. Ten server jim už jede asi od 2 odpoledne. OK, mně se to seklo. Jo, dělo. To asi ještě úplně nevychytali. A teda ten německý server, doufám, že se mi to teďka nesekne, protože renderuju všechno, můj procesor absolutně nestíhá to tam sázet, ale musím odepsat. No, ale teda Němcům jede server už asi od 2 odpoledne nebo nějak od 4, nejsem si úplně jistý. A ti blázni, samozřejmě víte, Němci jsou neskuteční ES Huntři. Oh, jenom si tady vyzvednu můj krásný Durendal's Bane a nahodím si ho a budu to tu sázet jako pán. Wow, OK. Dobré. No a víte, že Němci jsou ES Huntři úplně totální a ti typci už tam dali asi 40 na novém serveru, ale OK, pohoda. Teďka pro Steam se spustil nový globální server, což je absolutně úplně nejvíc šílené, úplně crazy, fakt jako wow. Já vím, někteří lidi nevěří, že jamajský bob zvítězí, ale to sem nepatří. No ale někteří asi neumíte až tak úplně dobře anglicky, takže třeba si řeknete, nebudu tady hrát, jako samozřejmě, když vám je třeba 10 let nebo tak, to bych vám to úplně nedoporučoval, protože nebudete mít takový jako super požitek z té hry, ale těm, kteří, hej, teď mi došlo něco, no to je jedno, těm, kteří umí aspoň trochu anglicky a chcou si zahrát Metin úplně odznova, není tu vůbec rozjetá ekonomika. V podstatě všichni tu začínají odznova, ačkoliv vidíte, že už prostě jsou jako fakt docela vysoké levely, protože dejme tomu, že už to 30 minut jede, mě to chvíli kikovalo a tedy jako ti lidi jsou neskuteční, jako to prostě nevím, nejde to popsat. Jako jsou to prostě tryhardeři, já se vsadím, že tyhle ještě dneska to bude snad hejít tak 60, protože všichni si koupí, že jo, Xbox, ESK, samé blbosti, no a už to pojede. No. Tady tohle bude taková první epizoda, protože já to budu hrát. Upřímně, chci si zahrát Metin úplně od znova, aby jsme měli všichni stejné šance, nebudeme si vymlouvat na nic. Ano, samozřejmě někdo prostě hold bude víc dávat love do ISK, no a některý to prostě pojede bez ISK, ale co, víceméně máme všichni stejné možnosti a je to prostě od znova. No a hlavně víte, že já jsem teďka na ofíku začal takovou tu novou sérii, ve které nevím úplně, jestli budu pokračovat, jelikož v podstatě na tady tom globálním novém serveru bude úplně to stejné. Úplně to stejné, akorát prostě dvakrát, třikrát lepší, protože všichni budeme tady takové nubky. Což je úplně šílené. Dívejte se, teď se mi to zase seklo, protože můj procesor prostě nedává. A celkově je tu nával, jsem na H6 a dívejte se, kolik je tu lidí na H6 a to se tu spustilo před chvílí a upřímně, ještě skoro nikdo to neví, tohleto fakt mě, já jsem dneska zjistil, že by měl být jako nějaký server a vydal jsem
teoreticky teďka až... cože? Jo, něco tu píšou o okrádání. Aha, super. Vlastně je to na Steamu, takže jakoby je to tu tak nějak, dalo by se říct, více chráněné? Ne, já nevím. No, ale fakt jako vydal jsem video, kde jsem v podstatě, dalo by se říct, ze začátku spekuloval o nějakém novém serveru, protože v té době, když jsem ho dělal, to video, jsem ještě nevěděl, že má být něco takového úplně. A dalo mi to neskutečnou práci, jakoby sehnat ty informace. Hej, brouzdal jsem po německém fóru, brouzdal jsem po anglickém fóru, furt na Steamu, v komentářích, potom Facebook, komentáře, prostě všechno možné. A ještě jsem dokonce šel i na ten Sol, což je anglický server, asi jediný prostě, jakoby takhle. No, protože to vám potom všechno vysvětlím ještě. No a tam GM-ko právě psalo, že bude ten nový server, tam se mi to jako tak úplně potvrdilo, jako dalo mi to fakt dost práce. A právě proto chci říct, že ještě skoro nikdo to neví, když já sám, když jsem se s tím zabýval třeba 2-3 hodinky, tak někdo, kdo se tím jakoby teoreticky vůbec nezabýval, tak prostě neví. Neví, sorry, ještě fakt teďka se to trošku bude lagovat, bohužel. Teďka mi jde Vegas, OK, jenom si to vypnu, ať se mi to takhle neseká moc, dobré. Už by to mělo být o trošku lepší. No a co bych tak chtěl říct? Hej, je toho strašně moc, co bych chtěl říct, ale prostě je nový globální server. Jede se tu úplně od začátku, řeknu to úplně laicky. Prostě... Hele, měl bych začít tímhle. Jak se dostat na tenhle server? Jak se dostat na tenhle ten server? Je to úplně jednoduché. Stačí, když si na Steamu si stáhnete Metin 2 do své Steam složky. Pokud nevíte, co to je Steam, je to herní platforma, kde si kupujete v podstatě různé hry, ačkoliv prostě Metin je tady stále zadarmo, stále normálně si ho zadarmo stáhnete jenom. A vlastně, když si otevřete svůj Steam klient, budete tam mít vlastně položku Metin 2, pravým tlačítkem na to kliknete, tam budete mít vlastnosti, neboli anglický properties. A Rek už mi píše. No a kterému odepíšu. No a tam budete mít vlastnosti, najedete si na jazyk a akorát si tam nastavíte angličtinu, neboli English prostě. Nevím, jestli tam jsou United States nebo něco takového, ale prostě klasicky English si tam nastavíte a pohodička. No a prostě už jenom stačí zapnout Metin a hrát, objeví se vám tam nový globální server. Výhodou toho, že máte Metin na Steamu, je ta, že v podstatě nemusíte zadávat své přihlašovací údaje. To je velká výhoda. A nevím, co tak k tomu ještě říct. Já upřímně jsem z toho takový ještě úplně v takovém hypeu a všem a úplně nestíhám, úplně nedávám si to sám jako prostě o co go a tak, prostě jsem z toho úplně mimo. Takže to všechno až tak nějak třeba v dalším díle se nějak zmíním, ale prostě wow, chápete to? H6, expí tu strašně moc lidí, je to na Steamu. Samozřejmě můžete teda zatím, prostě nevím, jestli to nějak potom opraví, ale hrát vlastně jenom za jeden účet, když to máte na Steamu, to je trochu nevýhoda, nevím, jestli to nějak vymyslí ještě. No ale prostě jsem na H6 a divíte se, kolik to je lidí a jak říkám, toto skoro nikdo neví. Schválně, napište mi dolů do komentářů, kdo věděl o tomhle serveru ještě předtím, než viděl mé video. Kdo to věděl? Kdo? Schválně napište mi to, mě to hodně zajímá. Protože podle mě, jako jasně, určitě někdo jo, ale strašně málo lidí vědělo, že se zrovna teďka spustil server a šli hned hrát. Takže si vemte, tu bude takový nával, to bude neskutečné. No, já ani nevím prostě, nevím, jako co k tomu říct, já jsem z toho úplně unešený. Samozřejmě zatím to je asi v angličtině, nevím, jestli to nějak potom fixnou, že třeba si někde v nastavení prostě si dáte češtinu nebo něco takového. To
ještě tak úplně nevím, hej, proč chceš jít na duel, když jsem level 5, ale OK. No a... Takhle, budu tu hrát, určitě to chci zkusit. Myslím, že to je hodně zajímavé a fakt jako, kolikrát se vám naskytne nějaká příležitost začít vlastně Metin od začátku. Jako fakt strašně málo procento je vlastně, že se něco takového stane. Ještě nevím úplně na 100%, jestli pojedu toho tělesného válečníka, ale asi jo, možná to potom vyměním ještě za VPčko, to ještě si tak jako rozmyslím a v dalším díle vám dám asi vědět. Každopádně, další výhoda toho, že je vlastně Metin na Steamu, si můžete si kupovat věci v ESku přes Steam peněženku, takže prodáte skiny na CSGO na marketě a můžete si za to koupit věci v ESku. Další věc, co bych tak chtěl říct, vlastně když máte v item shopu teďka ty balíčky Yengu, tak až teďka vlastně se konečně jakoby dostanou k užitku, že si myslím, že hodně lidí si koupí třeba nějaký balíček, když je to úplně směšné, tam jsou myslím, že 2 miliony nebo nějak tak prostě za třeba 30 DMek, ale i tak si myslím, že si to někdo prostě koupí. No a já nevím, co tak k tomu říct, prostě jako wow, asi bych to měl ukončit, ať to prostě ještě stihnu nějak uploadnout a prostě wow. Máme nový globální server, který je v podstatě anglický. A určitě, kdybyste někdo chtěli se mnou hrát, nebo prostě chtěli bychom udělat nějakou partu, já bych byl rád, na 98,9% budu tady dělat cech, takže jako prostě není problém, abyste se přidali. Budu fakt jenom rád, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vůbec, o tom serveru. A prostě celkově cokoliv napište, jako budu jen rád. Takže já nevím, já jdu asi spít. Pro tento dílek se s vámi loučím, možná jsem na, no teda určitě jsem na hodně věcí zapomněl, jo, jako, ale je toho fakt strašně moc. Já se s vámi loučím, do XP a čau!